Tak to jsem v řiti. Dobrý ranní večer odpoledne, oni krvácejí pixely. Akademie pro problémové mladé dívky. Tam se QR přesně hodí. Je to kniha posvátné vidličky. Holy banán, a ona se tomu ještě směje. Jej, tyjo, první jump a hned fail, no to dopadne. Jehe, ten je cute, budeme jim říkat Jacobové. Zlej a ošklivej Jacob. Da, what, co? Tak to se mi líbí. Ne, co, what the hell, co to bylo? Jenom trochu si líznu. Ne, sakra, co? Ne, ne. Už dost. Pane bože, jak dlouho to mám dělat? Se na útěchy, achievement, haleluja. Už mě to štve. Jo, konečně jsem tuhle lokaci přeskákal. Nestyda jedna, jak to ukazuje zadek na tu stěnu. Foj. Ukaž mi, jak tancuješ, prosím, na zabijáckých jehlicích. Pomalu. A teď, what? Ne! Yes, konečně, můj první level je za mnou. Proč se sakra směje? Můžeme to někdo říct? Jíjí, mám fialový ruce. Vždyť to vypadá tak nevinně, chuděrka. No pardon, ale tohle teda není naše postava. To je nějaká 30letá Japonka, co si chce hrát na malou holčičku. Hele, bonusový levely. They bleed ponycorns? What? Co? Cože? Ne, já končím. Já už dál nemůžu tohle, já nevím, co dělám se svým životem v tuhle chvíli. Ne, konec, naschle.